Zase jsem standardně zapomněl zapnout záznam hry přímo ve hře, takže jsem to musel natočit ze záznamu, protože ta bitva se mi docela vydařila. Konečně tedy po celém dnu hraní. Nebo ne celém dnu, ale dal jsem asi 6 až 8 bitev ještě s týmovým kolegou z klanu. A to se za stolik nedařilo. To bylo většinou 2 asistence nebo 1 sestřel. Myslím, že jsem nedosáhl ani jednou 2 sestřelů. Ty bitvy byly zkrátka takové nějaké jiné. No s nám to zkrátka nešlo. Teď konečně by to normální. Není tady tu na P17, jako bylo doposud zvykem. Když se letělo proti spojencům, tak to bylo B29, B29, B17, B29. No a pak nějaké Spitfire 22, 24, které tu kryly zhora. No, tentokrát to vypadá docela normálně. A původně jsem chtěl zautočit na toho Tomase, ale tam nahoře vidím Spitfire, tak se na něj asi zaměřím. Ovšem, mizíme v mracích, no, co se dá dělat. Klanový kolega, co se mnou dnes lítal, tak v první bitvu vzal taky Jaka 9UT, jako mám já. Měl úplným základu první let. Podařil se mu asi jeden nebo dva sestřely dokonce, to bylo štěstí. Ale nebyl s jeho výkony úplně spokojen, takže potom sedl na premiového Spitfire Mark 9. Tam jsem zjistil, že 2500 to má stoupovost stejnou, tyto dva stroje, ale potom ten Spitfire B vodí. No a tady jsem viděl, a už jsem mi konečně i nasvítil Spitfire 9, na který zautočím zhora. Ovšem při tak vysoké rychlosti, co jsem měl, a on dělal ten prudký manévr, tak jsem ho nemohl následovat ani zautočit, takže útok zopakuji. V tomto okamžiku jsem měl už zapnout nahrávání původně, bylo by to lepší, ale tak co. Nahrál jsem ale útok potom na druhého. A to byl Mustang, který byl více u země. No to ostatně uvidíme za chvíli. To přepnu. A krásně jsem ho trefil. To pak přepnu a ten záznam mám přímo ze hry. Takže tam budou i zaměřovače a budou i ty střely vidět, jak lítají. Tak. Tady jdu na toho Mustanga. A nyní někdy tam dám tu vsuvku. Mustang se kroutil docela pěkně, ale nebylo to nic platné. Jak 9UT je zkrátka lepší stroj, kort v této nízké výšce. Jak říkám, do těch 2500 metrů se tento stroj vyrovná Spitfire 9, alespoň to ze stupovosti týče. V obratnosti to není takové, ale taky to není zlé. No. Tímto dvěma nálety jsem ho vždycky trefil, ale jen tak lehoučce 20 mm. Za hit a pár bodíků. Žádný kritičák to nebyl. Utočím na ní s převahou rychlosti, no a tady jsem měl problémy, abych to nenacpal do země. Tak to jsem musel honem rychle vyhýbat. On má evidentně mnohem nižší rychlost než já, taky musím nějak vytratit, který udělám takový krut. A půjdu na ní znovu zhora. Teď jsem se dostal k němu krásně na ocas, ale on je ve stupovém letu. No a teď hrozí, že bych se mohl dostat před něj, takže tady musím velice opatrně. A opět výkrut. Tady byl šestíč, mi pomohl kolega na tom jako 15. Jinak nevím, jak by ten manévr dopadl. No a teď jsem krásně vystavil zaměřovací, šlo vedle. No a teď trefa. No a tamhle kolega Viraj hlásil, že tam má nepřítele, tak se vrhnu k němu a pomůžu mu. Tak už jsem tam. No ještě se trochu nastoupnu, aby se na mě tento stroj nedostal, si fury. Nad zemí je poměrně dost rychlý.
Zatím jsem s ním měl pouze jeden let v úplném základu a moc mi to nenadchlo, tedy špatně stoupá. No, tak uvidíme. Dělá to dobře. Tady mě trochu překvapil svou manevrovatelností, to už asi to, na tom má více letů a něco má vyzkoumáno. Ono taky v této rychlosti, přes 500 km, už ten jak tak dobře nemanevruje a Seafury si evidentně libuje ve vyšších rychlostech. Ty manévry mu šly vcelku dobře. No teď mám za ocasem, a tam toho kolegu jsem chtěl zachránit, protože za ocasem má druhého. No tady jsem měl trochu štěstí, že ten Seafury to za ním otočil taky a tím se mi dostal krásně před zaměřovač. No teď klapky. No a teď už ho dám. Ty klapky utrhl on, no a tady jsem ho zapálil 20. Takže na ní toho nechám dohořet a jdu pomoci a zachránit toho mého kolegu a mého toho Mustanga. Jak jste si povšimli, tak tento stroj má 22 a 23 v základu. Já už tam mám ovšem 37. Protože ta 23 se mi tak jako nepozdávala, že nedělala skoro žádné škody. A to jsem na ní měl už vyzkoumanou munici, protože leteckou to jsou fit, upy. No a ani ta mě moc nenadchla. Takže jsem to na 37, že to aspoň když se trefí, tak to dělá efekt a roztrhá to ten letoun. Což se mi dneska několikrát zadařilo. Když jsem takhle rozstřelil B17 nebo B29. No a teď sledujme, co ten Mustang udělá. Jo, tady už jsem za ním, už ho doháním velkou převahu rychlosti. A už se chystám střílet a on, frajírek, nebo spíš babělec, teď vyskočí. Jsem to ještě schválně zpomalil. Jo, teď už bych střílel. No a on vyskočil. Tak jsme si zanadávali do chatu. Protože tím vlastně sám sobě prohrál bitvu a no, máme vítězství, já mám krásné 3 sestřely. Takže konečně slušná bitva. Letoun nepoškozen a tímto jsem si vyzkoumal motor.